Takže hello, tady je Janino a já vás vítám u tohoto videa, kde vám budu ukazovat animace, co jsem já sám udělal. Udělal jsem je v Stickman Pivot Animator nebo něco takového. A pokud budete chtít jenom ty animace jakoby, co jsem udělal, ty hotový ukázat, tak to napište, nebo pokud budete chtít a i ty animace, jak je dělám, taky napište. Mně to úplně jedno, když tak ty animace, jak je dělám, můžu to zrychlit nebo tak nějak. Není to nic extra, je to má první animace, takže to podle toho taky vypadá. Takže první animace je, jak týpek skočí přes zeď salto nebo takový přemet. No, takhle to vypadá ještě jednou. Není to nic extra, ale je to první animace, takže to podle toho taky vypadá. Nyní se přesuneme na druhou animaci, která bude, jak dva týpci proti sobě bojují. Takže tohle je druhá animace, ukážu vám, bojují proti sobě ti dva týpci. On po něm hodil stůl, on ho jakoby svou nějakou prstí jakoby rozbil, teďka on hodil to, ono toho bodlo a on prostě odletěl. Hodil stůl, on natáhl svou železnou ruku, teď mu to chtěl vrátit tady tímto, vrátil mu to letí blesk a on ho vyhodil a tenhle týpek se takhle rozmaznul o zeď. Takže, jako tahle animace je o trošku horší, protože tady jsem to trošku nevychytal, jak tohle letí takhle pomalu a najednou to zrychlí. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, či tam dolů napsat ten koment a já se na vás budu těšit a doufám, že i vy na mě u dalšího videa. Takže zdar!